Čau lidi, já vás zdravím tady u dalšího videa, jinak jsem opečkař, jo, pro příště. A uveď minihru ne, protože když řekneš tady minihru, tak jako všichni, WTF, co to jako kurva je tady za minihru, a pak tě pošlou po prdeli dolů, jo, no vidíš. Tak počkej. Jinak co se stalo? Počkej. Ty, jaký mám internet? Dobrý, hele. Ty, jako mohli bychom to dneska vyhrát, když už natáčíš, jako no. Ale musíš komentovat, jako, protože když nebudeš mlčet, tak ti lidi pošlou do hajzlu. Tak tady někdo nechal 10 ironů, takže do prdele, já tady něco slyšel. Neříkej mi, jestli jsem stihnul někdo během těch, kolika sekund, jak dlouho to hrajem. No, počkej, minutu a 15 minut. Jo. Tak to ne. Tak. Aha. Tak jo, koupíme si jídlo. Jako, tyjo, neříkej mi, to je dobrý, mám tady, já skočím zastavit postel. No jo, moment, tyjo, kde je to vajíčko, tady tu mapu, no, já ji znám, jak, ale už se, jo, počkej, vlastně ono je nahoře. Tak já počkej, vajíčko je nahoře, takže já ho skočím hned zabezpečit. Zlatý generátor, no. A do prčic. No. Není to teda nějak dobře, jako, že zabezpečený, ale něco tam jako takovej základ je. Tady už má někdo leather armorek. Tyhle, už to vidím, jak tady někdo nebude umět PvPčku a proto, i když bude mít třeba diamantový meč, tak ho prostě někdo sfixuje jenom za to, že neumí PvPčko. To je největší sranda pro mě. Třeba nedávno jsem narazil na někoho. On měl diamantový meč a diamantový armor, jenomže víš co, já měl stoneový meč a normální armor, jenomže víš co, on neuměl PvPčko. Nebo ne, počkej, já už nevím, s kým byl na mě. Ale měl diamantový věci, jenomže on neuměl PvPčko, tak já jsem ho schodil úplně na pohodičku. Jako já bych se asi začal stavit na střed, protože oni tam za chvilku stejně, pokud se nezačneme stavit na střed teď, tak se ty buzíci stejně sem později dostanou. Tak jo, teďka si koupím jídlo. Krumpáč, do prdele, nemám na to. Si koupím jídlo a ne, tady nic nestojí. Tak jo, no, tyjo, já s tím normálně vypadám jak vegan, já žeru jenom jabka. Já jsem zahromil snad jenom jediný steak, jako. Tyjo, to vypadá normálně, že v Minecraftu jsem vegan. Děláš si ze mě srandu. Jo, tak to jo. Jo. Tyjo, to vypadá, že budu muset pro bloky. Nebo ty máš bloky, aby se mohl stavět. Hlavně pokud máš nějaký cheaty, tak si je radši vypni, jo. Jo, tak to je super, dobrý. Já si Optifine vypínám, no. Jako já bych hrozně chtěl ten cheat, jak ti ukazuje, kolik má kdo životu, ale já nevím, ale jako já vím, jak se jmenuje, ale prostě nevím. To, no já jsem žádný pro verzi 1.8.8, jo. Tak jo, Petře, už nejsem vegan. Nebo počkej, jak ti mám říkat na videu? Jo, tak já ti budu říkat, hele, zelená čorka, vole. Hej, ty čorko. Hele, mám diamant, co si můžu koupit, jo. Ale k čemu mi je prut, jako? Ten tady nefunguje normálně jako v Annihilationech, jako ten hák, že ne? Já si myslím, že reálně zkusím to, protože kdyby to fungovalo jako ten hák v Annihilationech, tak by to mohlo být hodně dobrý. Jo. Občas.
Tak jo, počkej, co si ještě můžu koupit za 1 diamant, no. Tak jo, hele. Jdu zkusit, jak bude fungovat, jo. Jo, aha, tak ono to funguje jenom jako zbraň, ale to je dobrý, hej, to je dobrý, to je dobrý. To je. Tyjo, ono je to. My jsme jenom modrý, že jo? Jo. Tady ten bojovník, nebo jak se jmenuje. Tyjo, hele, já jdu na nějaký tým, nevím na nějaký, ale já doufám, že nejsou moc ozbrojený. Hele, počkej, já teďka tady na ně vykouknu, jo. Tyjo, ale oni jsou vevnitř, jo, tak to radši ne, to radši ne. Jako já jsem si myslel, že když třeba budu venku a já budu shiftovat, tak jsem si jako myslel, že bych si je mohl dát na pohodu, jenomže oni tam stojí jak buzeranti a nic. Jo, ale počkejte, co je tady na tom, tady? Hele, tam je červeňák, já určitě zabiju. Tyjo, to je srabácký, když začne někdo utíkat, jenom kvůli tomu, že vidí, že má lepší než meč. A co když to můj PvPčko? 1v1 jsem teďka vyhrál 2krát. Tyjo, žádný dia, vole. Tyjo, ale za 1 dia si prostě nic nekoupím. Za 1 dia si koupím. Ale hele, Purple se za chvilku odpojí. No jo, ale oni... Ty! Hej, ty, já ale skočil do vojdu. Já se tady začal skákat jak frajer a pak... Já natáčím přes X-Story. To je X-Story. No to je takový hodně složitý program, ale já ho dokázal se na pohodu. Hej, ty, hej, já asi našel tady... Hej, já tady něco našel. Hej, pojď se podívat. Tady to je asi tajný, ale jako až to teďka ukážeš na video a třeba se na to kouklo hodně lidí. No to jako nevím, no, ale pokud jo. Hej, počkej, hele, tady 6 dia. Tak počkej, jo. Kde jsi teďka ty? Já ti to pak ukážu, to je hodně hustý. Protože tady o tom určitě moc lidí vědět nebude, takže tím se dá právě proskočit jako pravý ninja a zničit vejce. No tak, já jsem tady u těch diamantů teďka. Tyjo, teďka to... Co? Ne, ale ne tady na tom, u nás na ostrově. Pojď se podívat, to je hodně hustý. Hej, tam je zeleňák. Hej, pojď ty káre, pojď sem. Ty vole, blbý lagy. Ty vole, co to je za kára? No, ty, já už jsem na ostrově, protože mě zabil. Kde jsi teďka ty? Jo, tak... Ty jo, mně se to laguje do prdele. Koukej, pojď se podívat, jo. Pojď za mnou, tady jsou ty dveře, jo. A teďka pojď. Ty jo, dobrý, nejsme v Radžových, to máme štěstí. Ty, tak pojď se podívat, jo, to je hodně šikovný podle mě. Tak jo, pojď, ty já doufám, teď je tady to vyparkuruj nahoru. A teď tady jo, to okýnko, a pojď se podívat. A teďka koukej, jo, tady je taková tajná cesta k vejci. Aha, je tady fall damage, sakra práce. Teďka mám to. Tyjo, kolik je tady toho? Tyjo, jenom 4, to je málo, hele, ale tady jich bude víc, co? Jo. Občas, jako. Tak počkej, já si koupím dobrý meč, armor. Tyjo, to je bzí. Tyjo, nás jde fialovej. On mě zabil, ale. Tyjo. Počkej. Tyjo. Letí. To je zmrt. Tyjo, kde je teď? Hej, pojď sem, ty kárečko. Oh! Tyjo, hej, viděl jsi to, já ho umlátil rukou. To může ho koment...
No já to můžu komentovat asi nějak takhle. Hele tyjo, to jak se jmenoval? Růženka RIP. Hele, ty možná máš lepší, ty jsi měla lepší výzbroj než já, ale vůbec si neuměla PvPčko. Protože ti to vůbec nešla. No, tím bych ji taky popsal, no, protože takhle nás napadne. Když my nemáme skoro nic a ona má full leather a ironový mečík, tyjo, to už vidím, jak za chviličku získal diamantový mečík a všechny je povraždil. No, do prdele. Tyjo, chybíme 3. Já to zítra vidím na livestream, ale já ničím musím otestovat, zda to bude fungovat. Počkej. No. To mi chybí, že jo, lál. Prostě Minecraft, normálně, klasika a podporu. Tak buď to má. Ten meč Sharpness s 1. Já teďka pro nás set a doufám, že tam bude z těch 8 diamantů, to by bylo dobrý. Kolik jich tady je? 13 dia, hej, kámo, mě chybí to. 14. Tyjo, tak já zdrhám. Já doufám, že jdu to. Bacha, nás jde to nějaký červený asi, ale... Tyjo, on má full iron. Tak to je v hajzlu. Běží na tom mostě. Ale on má full iron. A ty já meč ještě... Ale nemůžeš PvPčko, ty hajzle. Tyjo, hele, on možná měl opravdu lepší zbroj než já, ale vůbec mu nešlo PvPčko, protože já jsem ho schodil do vojdu. Tyjo, tady je zeleňák skrytej, tady nahoře. Hej, ne, ty vole. Tak pojď sem, ale kde? Jasně, on nejspíš viděl, jak si ukazujeme tu zkratku. A tak si řekl, aha, takhle vyčuraně. Jo, anebo, počkej, já mám taky jednu taktiku, ale to bych fakt musel být hodně opatrnej. Hej, kdybych zjistil název tvýho kanálu, tak tady to bych určitě zařadil do nejlepší momenty se mnou a s kámošema. Jo, tak jdeme, super. Počkej, krompáč mám, základní výbavu mám, proci kopuju a jet stejku. Hej, ale to si fakt zabil. Hej, to až Kuba uvidí, tak si taky pochčí smíchy. Jak jsi řekl to s tím dušňákem. Kolik je na středu já? Aha, jenom 2. Žluďák! Tyjo. Ty vole, já mám lák. To laglo, bylo mě to. Natočíme ještě jedny. Počkej, já se lobíčkuju. A určitě bych tě mohl poradit, že bys do těch videí mohl přidat nějakou hudbu, aby to mělo nějakou úroveň jako ty mý. Kde jsou Eggwars, na jaký straně? Jo, tady, tak jak je Eggwars teď?